Takže pokračování hry Operace Flashpoint. Udělali jsme trénink, tady kecal ten Shane Gustovský. A tady se vrátíme zase pro ukázku, kažeme si ukázku, vypadá to, že video nám to pojede. Takže hned půjdeme na první vlastně místo hned po tréninku, snad bych hned fail, mám nového potkana u počítače koupeného. Takže uvidíme, jak nám to půjde. To dobře, protože máme velké přece zkušenosti z těch, co to odehrála několikrát, možná tak dvakrát, třikrát jsem tu kampaní mohl kdysi hrát. Dokonce jsme na to měli návod, jak to vyhrát, protože vím, že to hrál i můj tata a tam trošku jsme failovali u toho, vždycky to nebo vyhrát to místo, jak se to hrál já, to bylo kdysi hodně dávno. To bylo vlastně, to pak jsem to odehrál sám. I dokonce Segra to hrála, Operace Flashpoint a taky tam byli. Vždycky jsme skončili tam já u té misi, myslím pětky, jak se dobil ten Montyňák, tak vždycky byl problém. Ta mísa pak může byl problém najít skád a to musí být a podobně. Mám to prostě v angličtině. Česká hra, ale jak se stalo ty addony asi ruský a ten pack, vlastně Arma Resistant, to je zapetované. To můžu přidat daleko v lete, ale tu nemám chodce, ten není, co mám vybrat. A já mám šest duším granátů, o tom, že se naučím. Duším granátama. To jsme nehangili na věcí rušní granáty, já tak to můžu střílet a rušní granáty, 6 rušní granáty mám. Asi jak standardní výstroj. Ale jako zvláštní, já tady si musím držet v nějaké formaci, tady to musí vždycky. Musím držet nějaké. Nějaká myslím klín, nebo co to je za formaci. A tady to někde asi něco bude kecat. Co si pamatuju. Tak. Jo, ale ta formace klín, nebo mečko, tak to dost. Nic se nebude dít. Je to zabugovaný. Aha, tu jdou další grupa tu jde. Jo, dobrý, už kecají. Now we'll move into Morton from the left. We're Squad Alpha. Squad Bravo will support us from the right by the forest. When we reach the village, we'll wait for the air support. Once the enemy's armored units have been destroyed, we'll move in and seize the village. Now, no heroics, okay? This is not an exercise. We're facing a real enemy this time. Tak, já si můžu vyšlet. 2, 3, 6, 7, 8, follow 1. Já už mám se zkušenosti, ne? All, fire and will. All, go to 2, 7, 1, 0. Do první, NMA, které najdu. Já mám vlastně daleko, hele, já jsem trochu cheater. 6, ready. Co dělám? 7, ready. Lehnout. 10 o'clock, unknown, man, 200. Jo, kde je 200 metrů? Tam, aha. Oni už běhají. Jsou fakt daleko, no. Contact! 8, target soldier! Ještě tam je voják. Ale ten ne. Dobré, zasáhl jsem ho. Pocitlivost té myší, tyjo, tam je štve to. Si musím přenastavit ještě. Jak ho netrefím? No, to není ideální. To není dobrý. 2 o'clock, man, 200. Clear! Prý čistý vzduch. Ale já jsem ho dostal, dobrý. Tam asi někdo je, ne? Ty, já mám furt tendenci klikat na to nastavení té rychlosti té myši.
soldier, it's history. Jo, je dobrý. Contact. Man, it's history. Kulomečík bude střílet, to je pro něho 250 metrů, pro něj dobrá vzdálenost, jenom tady ty. Jenom novači jsem 16 kama nestřílel 250 metrů. Oh, move to 3, 1 o'clock. 6, engage, soldier. Vrtulník, zničil tank. Aha, tam je potom ruský voják u toho kostela, ale toho asi. Jo, dostal? Já myslím, že jsem ho nedostal, tady furt běží. Ale... metrů. 3, engage, soldier! Možná, že teď dostal. A asi nedostal. Squads Alpha and Bravo, this is Papa Bear. We're done here. Proceed to village. Za chvilku, jak jsem tady vystřelil. 6, engage, soldier! 4, target, soldier! Tady mám přibližování. Na tom dále. 7, target soldier! I've got him! Jo, tu leží ten voják. Já jsem ho netrefil furt. Není možné. Já ho furt nezabil. Ty vole, to není možné. 8 out of ammo. Je akáčko nějaké. No nevím, nějaké akáčko potřebujeme. To je náš naštěstí, jo. Musím asi hodit po něm jedině granát, co mám jiné. Můžeme se to jako vyzkoušet, třeba to jenom neví, jak funguje prostě rušení granát většinou. 8, we are on at 2 o'clock. Takhle. Oh, move to building, 10 o'clock. Máme akáčko. Contact. 2 o'clock, soldier, 200. On 6, engage, soldier! 2, engage, soldier! 6, is down! 2, engaging! 4, is down! 5, engage, soldier! 5, engaging! Já ho dostal. 5, engage, soldier! 1 o'clock! Soldier, 200. Soldier, it's history. 2 injured. 8 ammo low. Zase ammo low. 8, we are at 6 o'clock. 3, engage, soldier. 3, engaging. Jo, a tam vyčistil. Jo, docela. Ale dva nám chciplí prostě od nás, no. Já si to radši uložím. Člověk neví, aby na úru udělal fail. Tady to myslím. Tady jste první. Myslím, že ještě ruším granát.
Rushing Gun použít zásobník, teda to ne. Contact, bude zase. Třeba když hodím Rushing Gun na Doom, tak tam je zajímavý skrýt, že to vždycky zabije všechny uvnitř. Já jsem vlastně o to udělal jedno video, Contact! 2 o'clock, enemy, officer, 100. Jsem dělal na to video, kde jsem zkoušel všude možně hladit rušní granát. Musím říct kulom tady. Na to zkoušku. 8, target soldier. 5 o'clock, soldier, 100. Já ti tady schovám za to. 5, engage, soldier. 2 o'clock, soldier, 100. To by možná mohl využít ten granát, kdybych tam... I've got squads, Alpha Bravo. This is Papa Bear. Enemy forces retreating. Cover the village center and await further orders. Out. Dobrý, vyšli. Vyhrali jsme. Co se stane? To už je další mise. Aha, tady mám tu svoji. Tady už to mám. Ten klasický David Armstrong mám teda M16, 10, 6 ručních granátů, to je další mise. Potom to nic, takže to dáme keno. A tady zpracovat toto video, pak zase na dalším videu bude na vám další mise.